Koukej. Koukej. Koukej, co mám. Tady hořelo, čo? Kde hořelo? Kreditka. Kamo, kreditka? Nech to, kámo. To je toho chlapa. Skočíme tam. No to víš, jo, nahned. Nahned, a ještě zhořela. Tady už malinko hořelo víc, si myslím. Čum na ten strop. Výroční zpráva. To má někdo ložnici. Tady je plišová hračka. Druhá plišová hračka. Tady jsou fotky těch pracovníků toho cukrovaru. Kámo. Že by se tady někdo rozsekal. Našli jsme lano. Myslím, že víme, k čemu bylo použitý. Podzemí Frejova cukrovaru. Teď si ukop hlavu. Ona má i dudlík. Můžeme jít. Po 14 dnech opět zpátky lidi. Máme tady novou lokaci. Co si mi směješ? Máme tady novou lokaci, kterou jsme pro vás objevili. Nenašli jsme ji nikdy na žádných urbex mapách, to jsme si našli prostě sami. A je to opuštěný Frejův cukrovar. Nacházíme se někde ve Středočeském kraji, neřekneme vám přesně kde, s tím, že dneska to tady celý projde, má to opravdu několik pater. Je to vlastně opuštěná továrna, která sahá až takhle kolem okolo nás. A řekni, co se tady tak asi tak mohlo vyrábět, kámo? Když to byl cukrovar, kámo. Co to mohlo být? Třeba moučkový cukr. Yes, anebo krubicový cukr. Ale nejhorší je, lidi, že jsme tady přišli a vlastně to bylo úplně nahoře to bylo úplně volně přístupný. Takže jsme nepřekonali žádnou překážku. Opět říkáme lidi, nehoďte tam, kde překonáváte překážky. Tohle je volný přístup a mám to i nafocený a tu fotku vám teď střihnem. Tady to je prostě volný přístup a opravdu jsme nic nepřekonali. OK, přátelé, jdeme to projít. Máme toho tady opravdu hodně. Parkuje přímo před tím, jo. Takže jo, to je tam auto. A tady v tom prostě to vypadá, že někdo bydlí, protože tady v tom, tam, v té budově, tak tam jsou prostě nedopitý flašky, jsou tam boty, rukavice a neopuštěný, prostě tam jsou fotky, docela nový vytištění lidí, kámo, dětí a tak prostě. Třeba tam prostě je nějaký bezdomáč nebo něco, jako, ale... Bezdomáč nemá na vytištění fotky. To vypadá ale stylově tady. Já se tady jako not gonna lie, jo, já tě fakt nebudu... Abyste to lidi pochopili, jo, za náma... Ale z tohohle místa mám divný pocit. Bojím se tady. Za náma je totiž jakoby za tímhle barákem, za tím cukrovarem je stavba. Ale zvon? Koukej. Koukej. Koukej, co mám. Já ti dám takový zvon, koukej na tohle, kámo. Ne. Španělsko forever, ne? Ne, asi. Hele, berle. Je tam někdo? Je tam nákupní košík a je tam kočárek. Tak to je creepy, ale koukneme takhle z boku. Kam? Co tam je? Co tam je? Ne, to si pamatuju ještě. To je ten, ne Kačer Donald. Jen počkej, zajíci. Jen počkej. Zems uvádí ruský animovaný seriál Jen počkej, zajíci. A tohle podle mě jakože je v takový dezolátní jako rekonstrukci. Můj kufr. Já jako můžu v zase opuštěném hotelu, který, to video jste viděli už z opuštěného hotelu a tam prostě tady Kuba lítal s kufrem a to je přesně podobnej. Co je? Co je, kámo? Tady někdo bydlí. Jakože teď? Tam, no, teď tam něco bylo s nádobem, nějaký sklo. Tam spadlo jakoby. A čum tady? Tam je nedojezená Nutella prostě. Kamo, kde je Nutella? Tady. Tady někdo reálně bydlí v tomhle zrovna. Kamo, tamhle je talíř. Počkejte, já vám to lidi přiblížím. Tamhle je regulérně talíř s nedojedeným jídlem. A Nutella. A mouka z Alberta. Počkejte, to je fakt pobydlení. Reálně. A teď tam nikdo nebude, si myslím, je den. No ano, ale teď tam spadlo nějaký... A něco se pálí. Co se pálí? No nevím. A teď tam reálně spadl nějaký kus nádoby, vole. Čichej. Yes. Tady se někde něco pálí, kámo.
Že by jako začalo hořet, jo, nebo co? No, vypadá to tak. Jdem tam nakouknout, jakože vchodem. Běž, kámo. Ty nejdeš? Já jdu taky. Ty pojď. Tady hořelo, ču? Kde hořelo? Pod tebou. A jo? A nebo si tady někdo něco griloval, tady máš grill, vidíš? Tady máš grill na tom. Kámo. Já nevím, jako... Vypadá to docela čerstvý. Může mít. A tady si někdo dělal krupicovou kaši? A jo, krupicová kaše? To smrdí. Já vím jako kde. Kde? Jako v tom bordelu. A regulárně tady nikdo není, jako jo, ale... Ale ta nedojezená Nutella je čerstvá teda. Ne. Co se děje? Běž, postupuj. Čau. Jo, my jsme právě teď přišli k někomu do obýváku. Má tady Nike. A tam to má Jordany, nebo co to je? Ale počkej, kámo. Tohle je něčí obývák. Tamhle máš vánoční stromeček ještě z minulých Vánoc. Vemte na vědomí, že letos u nás budou Vánoce svátky klidu. Tady někdo reálně bydlí, ti říkám. Tady je ta kaše ještě. Dneska vařili. Dáme si kaši? Kreditka. Kamo, kreditka. Nech to, kámo. To je toho chlapa. Tak, pokračujeme tím průchodem, který vlastně je od toho dvora. Pojď sem. Co tam je? Chceš lednici? Za odvoz. Ale to je dost prostorný. To je jako, že... Chladný tady. Dobrý. Co to je za zvuk? No vedle stavba, kámo, tak asi. Posvítaj do toho. Co tam je? Tam vevnitř. Ty kokos. Cože? Nějaký stůl. Tam je lidi nějaký stůl. Ano. A je tam... Nějaký poličky, všechno a tam je něco. Jdeme to zkoušet tady ještě, počkej. Tady je hřbitov Petlábí, yes. Ano, Těch je tady jako fakt dost. A vede to někam? Kámo. Tak pojď sem. Tady máš zase svoji oblíbenou. Ale to je fresh, kamaráde. Ale tam vypadá jako zachovalé teďko. Ale jinak to asi nikam nevede, kámo. Ne? Takže jenom místní hajzlíky, jo? Jo, a sprchy. Jdeme rovnou nahoru. Já bych to dal rovnou nahoru, no. Alright. My lidi potřebujeme tady jako patro a tady zatím, tamhle jsou dveře v tom patře, úplně otevřený do kořán a tam potřebujeme jít. Takže teď jsme se konečně dostali sem a přátelé, máme před sebou 5 nebo 6 pater tohle obrovského cukrovaru. Tak jo, takže projdeme to nejdřív dole, prostě koukneme, jak vypadal opuštěný cukrovar z roku, tady to máte napsaný. Ne. My jsme našli skleněný dvoukřídlý dveře a děláme, jak kdyby jsme našli, kámo, Atlantidu. Ale tak tohle je creepy jak svině. Ten obrázek. Hlavně bacha, nejsme v přízemí, kámo, furt se můžeme propadnout někde. To zbyl ty, viď? Jo. Tak ne, za mnou jde nějaký random týpek. Hele, Co jsi našel? koukej. No to je nádherná fotka. Myslím si, že tady někdo má umělecký záměr. Co tam je? Tam jsou ty schody nějaký, ale do čeho? Oh fuck. Bráško. No, patro. Chceš? Jo, jako To smrdí, kámo, jak u babičky prostě na chatě, nebo na nějaký chatě, to tady, takový ten smrad toho dřeva z té chaty prostě. Yes, takový to původní ještě. Takže jdeme nahoru, jo? Yes. Aby tady nikdo náhodou nespinkal. Jako, že by tady byl někdo ubytovaný, jo. Ne. Ale jako nic moc teda. Počkej, to je celý? Tohle lidi je celý, jenom tohle patro? No nic moc, teda jenom odpadky, samý hnus. Já jsem myslel, že to pokračuje do těch pater, že jo? Nevadí, tak jdem dolů. Bota! Kde je bota? Bota! A to není Nike. Nebo je? Není. Už není. Tady je to takové jako... Tady je to prázdno. To může být třeba kancel tohle. Myslíš? Já myslím, že třeba kam... Já jsem myslel původně, že třeba byty, kámo, nebo... Jakože by tady bydleli ty, kdo tady pracovali. Já nevím, ale tak podívej se na to.
Tak ale možná jo, jako šuplík tady je. Vypadá to trošku. Parapety a to, asi jo možná. Tady bylo topení pod parapetama, to vidíš trubky. Nic to nedělá. Noviny z jakého roku? Hele, to je normálně blesk, ne? OK, šuplík, dobrý. To je jen z toho samý, ne? Jasný. Tyhle už jsou úplně stejný. Aha, tak to už budou prostě místnosti, jenom nějaký, to bude. Yes. Říkám, buď kancly, nebo nějaký ty bytový jako jednotky nebo něco. Koupelny, ne? Ne. Kuchyň spíš. Jo. Tam posviť. Komín. A co to tam bylo za zvuk, sakra? Tohle se mi líbí, koukej, čum. Oh shit. Tak tohle je dost rozbordelený, ale i zároveň dost zachovaný, takže to jdem projít okolo. Co to je za maletany, sakra? To je toaleťák? Ne, to jsou toaleťák, to bylo na oknech, že jo, takový ty žaluzie, nebo takový ty, jo, tyhle ty. To stínění, že jo. Lidi, tenhle urbex, to je fakt jackpot. Je zatím největší, to jsme měli. Pojď sem, kámo. Co tam je? Pojď za mnou. Ne. Je tam medvěd? To je hodně rušno. Tak to jste neviděli lidi, ty pracovníky tam, OK. Mám schodiště. Jo? A hodně zachovalý schodiště. A tady se to někdo snažil vykopnout. A tady je zase oko 1. A není to nějaká značka, jakože místní třeba? Asi jo. Tady byl výtah. Až někam nahoru. Skočíme tam. No to víš, jo, nahned a ještě zhora. Jdeme dál. Tady bude nějaká větší místnost už. Tady by mohla být, jo, tady jsou takový ty, hele. Čum. Nábytek. A tohle je vchod, jakože místnost, která vede do toho dovoda. Těch květináčů, ne, tady bylo zahradnictví. Ten pentagram. Oh shit. To bez sprchy, ne? Hele, proč někdo dával jakoby poličku do sprchy? Chápeš to? Takže první patro lidi pro vás. Tady se podíváme takhle krásně na stavbu. Výhled na hlavní ulici, výborný. Tady už malinko hořelo víc, myslím, čum na ten strop. Tady už začínají být takový ty, nejenom hajzly, ale jsou tady velké místnosti, kde se podle mě už něco jako dělo. To už nebyly to už nebyly byty. Kanceláře nebo něco. A tady má někdo pivo. Fuj, pavučina. Jo, díky, že jsi ji vzal. Takže lidi, tady je ten výhled na ten celý cukrovar odsaď, kde je vlastně vidět, kolik to má budov, jo. 3 patra nebo 4 i s půdou. 1995. Výroční zpráva. Dlouhodobě zkušenosti potvrzují, že chléb je nejhodnotější a trvalou odměnou lidské práce. Takže tady někdo pracoval lidskou prací. No ale za chleba jenom. Dlouhodobé zkušenosti potvrzují, že chléb je nejhodnotnější a trvalou odměnou za lidské práce. Takže tady někdo v cukrovaru v roce 1995 pracoval za chleba. Ale fakt, umíš si to představit, že by si celý den makal, fakt, potil se skál. A pak by si za to dostal bochník chleba a skleničku vody. Přátelé, jestli vy chodíte do normální práce, tak se zeptejte vašeho šéfa, jestli za tu práci dostanete peníze, anebo jestli vám dá jenom chleba. Protože tady v cukrovaru lidi tvrdě pracující za svoji práci dostávali jenom chleba. A to bys nechtěl. Já mám chuť na chleba. Já bych dělal ale za 150 chlebů na hodinu. Dobrý den. Na téhle madraci by se mi fakt spalo nejlíp, kámo. Kámo, tady někdo bydlí, ale. Kolik je ta madrace? Na té by se spalo dobře. To je madrace pro fakíry. Tady byly ty skleněné dveře. Aha, jo, jasně. Takže to je prostě... Tam, když jsme šli, tak tam byl ten smajlík. Ale teď tam je něco většího teda. Je tam výrobní hala. Nebo aspoň to tak vypadá. Co to tady, sakra? Ne, tak tohle... To je právě dobře. Haló? Tady se vyráběl cukr.
tady prostě lidi pracovali za chleba a vyráběli cukr. Stejně jako Kuba tady pracoval kdysi. Když ti bylo 6, viď? Jo. Ty jsi tady makal, dostal si 2 chleby na den a šel si domů. A tady jsem si udělal omeletu. Takže jdeme, jo? To má někdo ložnici. Tak běž první. No tak zase já, jo. Dobrý den. Vážení návštěvníci, 2. a 3. patro je uzemčeno. Volejte prosím navštívenou osobu z telefonu ve vrátnici. Máš telefon? Nemám. No, zavoláme tam. Jo, dobrý den. My bychom potřebovali do 2. patra tady v té budově a vy jste měli na dveřích napsáno, že musíme se ohlásit, takže se ohlašujeme a jdeme teda nahoru. Můžeme. Tam si někdo věší prádlo, tam regulárně zase někdo bydlí. Kalhoty. Někoho kalhoty. Tam někdo chrápe, ne? Co tam je? Co tam je? Chrápe. Cože? Sluchy. To byla myš, ne? Nebo něco tam? Tam někdo chrápe. Kde chrápe? Tam vzadu. Asi jo, nebo slyšel jsi to, ne? Tak já tam jdu s baterkou. Tak běž. Počkej. Kuba tady slyšel, tam něco chrápe. Nebo někdo. Počkej. Tady jsou nějaké věci. Tady je medvídek, kámo. Tady je plyšová hračka. Druhá plyšová hračka. Tady má někdo kafe. A nikdo tam není, jo? Ne. Tak jdem. Strojírna, že by? Ne, tady mají hub. Jo, tady mají plyn. Hlavní uzávěr plyn. Plynu. Tady mají hub. Hub? Tady mají hupy? Počkej, my teď podle mě přicházíme. Sauna. Tady byla sauna, OK. Ne, my přecházíme podle mě. Tak tohle byl ten cukrovar. Vidíš to? Tohle bylo ono. Tohle byla hlavní výrobní hala. Kam tady si to někdo hodil? Našli jsme lano. Myslím, že víme, k čemu bylo použitý. Kámo, tady jsou nějaké fotky na té skříni. Ne. Tady jsou fotky těch pracovníků toho cukrovaru. Hele, tady pracovala nějaká ženská blondýnka. Můžete jít, pane domovní. Jdu, já tady bydlím totiž. Hele. To bude kus cukru. Natronugin. Choro 4 litro, nevím. OK, takže tohle mohla být jedna z těch hlavních Tady výrobních... jsme fakt jako v normálním cukrovaru. Tady má někdo hadry, nebo co to je? Kam proč na to šaháš? Takže tohle prostě budou ty hlavní výrobní haly. Hele, můžeme jít sem, ale já se chci podívat na tohle. Chceš rukavice? Máte zavírat dveře, pane. Tady to je napsaný. Zavírej. Dobře, kámo, budu zavírat. Promiň. Tamhle je šipka, která někam vede. Do těch dveří. Třeba nám něco ukazuje, kámo. Poklad panenky Marie. Kámo. Že by se tady někdo rozsekal. Tak tady můžeme vidět, co se tady ve skutečnosti odehrávalo. Poslední na to. A je to mechanické nůžky. Před začátkem práce překontrolují správnou funkci bezpečnostního zařízení. Hele, hřbitov kanistrů. Tady jsou samý zbytovy. Kanistrů, PET lahví, pneumatik. Oh, fuck. No pojď sem. Ne, ty jsi našel podzemí. Přátelé, našli jsme podzemí tamního cukrovaru. Tam to vypadá dost creepy, já si jemu baterku a jdu první. Si baterku a můžeš jít první. Ty jdeš za mnou. Podzemí Frejova cukrovaru. Tam je strojovna celá, Počkej, tak nechoď beze mě, ne? Vytopená? Nebo ne? Bude tam bláto, no. Ale není to podle mě zatopený. A je tady příjemně, ale je tady chládek aspoň. Co jsme to sakra našli, kámo? My jsme našli něco, co jsme asi dlouho hledali, si myslím. Kámo, čum. Co? Ta panenka. Ale ne. Jo. Ne. Tady se něco dělo, ti Tak říkám. běž.
Kamo, tady někdo dělal voodoo. Ale ta tady nebyla, když jsme... Jo, byla. Jo, když jsme šli semka do téhle místnosti, tak tady byla. Jako, že by se tam teďko objevila, jo? No tak já jsem si ji nevšiml, vůbec ta tady nebyla. Ty jsi ukop nohu teďko. Pardon, paní Panenková. Nejsou tady nějaký tajný zásoby, třeba pití? Já mám žízeň. To je průchozí, jo, jasně, to je průchozí. No jasně, no. Nechceš svítit? Tak určitě. Tak určitě. Teď si ukop hlavu. Ona má i dudlík. Teď bude prokletí, kámo. Co to je? Ona má i dudlíček, ta panenka. A má na sobě velkýho pavouka. No má, no. Jo. No má, no. Vypadni, vole, debile. Já chci tu panenku. To je moje panenka, vole. Vypadni. No, vole, moje panenka, on mi ji chtěl sebrat, ne, vole. Můžeme jít. Kámo, ty bereš? Já mám svůj úlovek teď. OK, viděli jste to sami, přátelé. Obrovský cukrovar, spousta místností, vyráběl se tam cukr, ale hlavně bylo tam prokletý podzemí s panenkou, kde se podle mě odehrávaly nějaký divný rituály. Kámo, ty si tu panenku trošku jako... Já jsem dělal s ní rituál takový. Jo, tak ty jsi dělal svůj vlastní rituál. Okay, Jo, okay. já jsem... Dobře. Nejdřív vozem, pak vozeď a pak ze schodu. Ta tě bude nenávidět do konce života, ta panenka, si myslím. Ta panenka se mnou půjde domů a ta mě ublíží. Mějte se pěkně, uvidíme se u dalšího videa a zatím... Čau!